Takže čau Billy, já vás vítám u dalšího videa a dneska si jdeme zahrát s Kubou. Čaute. Tak, a můžeme jít na to. Kamo, dobré, jsou tu dva cápci. Čaute. Kamo, pojď hned, jo? Pojď. Jo, dobré. Co dáme? Já bych dal, jo, toto. Napište mi do komentářů, vlastně kolik prostě, jak dáváte ty edity, jakože co se vám dělá nejlépe na editách. Mně se třeba dělá nejlépe triple edit. A dejte like a odběr. Kuňa. Mám malo hezky. Dead, jeden. Dead. Hezky. Jo, dík. Pojď ještě. Hej, cápek se jmenuje Let's Go, potřítko, go. Chceš helpa? Ne. Jo, můžeš. Já tu fajtím to se setkem. Mám malo. Neheluj se, oni jsou oba dva u mě. Oni tam byli, oni mi šli vylutit tam. Ne. Sorry. Nevadí. Jsem se, že jsou prostě moc jakože... Bude to trošku náročné. Mám malo. Dead? Hezky. No, která? A ten borec mi dokončil. Co to nám je vyzkouší, cápek? Ne, co? Jsem netrefil. Nevadí, jdeme dál. A? Či on mi to vzal? Ne, ti helpa. Kde jste? Hezky. Dead. Jsem mu nám dal trošku. Tři- 83. Nok? Dopůžu. Hezky, pojď. What the fuck? Jdeme dodělat. Let's go. Hodáš, pojď. Kámo, tak cápek zkouší moc. Cápek dostal, ale. Fakt bomby. Dead? Hezky? Pojď ještě to druhého. Dobře. Ty vole. Nevadí, v klidu. Ne. Hej, prostě, já Bro mi nevím. dal za 200. Teď se mi zrovna nedaří. Jsem dead. 100? Ne. Kámo, já jsem blbec. Debilní. Se netrefím, kámo. Sto? Dead? Kaje, vole. Počkej, můžu zada. Ne tu nahoře? Či byl dole? Kámo, no, jestli nás zabiju oba dva, tak jsme boti. Prdela. Pojď, Sašo. Hezky. Teda Kubo, kámo, si to vpletu. Počkej, teď spám trošku. Dead? Hezky. No, dead. Hezky. Prosím, Maši, netroufej v komentářích, že jsme slabí, jo.
Dal mi hlavu. Bacha, jde tě pušnout. Ty vole. Nevadí. Ne. Dostal 100. Dokončen. Hezky. Podáš na. Jo. Dead. Hezky. Dej mu to dá prostě za 30, kámo. Čau. Jeden má bílý. Hezky. Jo, on má simple edit, bacha. Ten jeden z nich má simple edit. To je on, ano. Hezky. Jo, dík. On má simple. Jako ze 42 hapkama jsem to uhrál a jedno jsem zabil za 2. 161? Hezky. I okamu. Hezky. 77. 122? 200? Jo, zvedá ho. Co? Nevadí. Jak? On mi dal asi z hlavu. Den. Mě. To kamo, asi na mým broku to nejde. Pojď 9, kam, otočíme to. Já jsem dead. On mi jde zada. 200? Bacha. No, nemá simple edit, what the fuck. Máma to budu zavezet. Jo! Kam on vlezl, on si to normálně teleportoval, vole. Já potřebuju helping. Nok? To... Prčichy. Já jsem dement. Pojď ještě jednou, Nevadí. má, teď to dáme. Ještě jednou, lidi, a pak si dáme reloady. Pojďte na vysráči. Dělejte. Už to vám je. Tak půjde proti sobě, no. Tak jo, pojďme. Hodí to do prdele. Brso level, dobré. Tak pojď proti sobě, jednu hru, dáme to a můžeme mít na reloady. Lidi, prostě to se nám nepovedlo. Jo, ale že jdeme se samým, abyste nám to nedávali, že jsme boti, že neumíme hrát, ale tak další. Jo, hlavně nás netrol. Takže to je jenom hra. Hlavně nás netrol. A stalo se ti to někdy? Jako, ne, zatím ne, ale fakt jakože, jdu do Madera. Prosím, netrolte mě, hoši. Jako netrolte nás. Ten normálně lud, ne? Jo, pojďme. Hlavně to vás Minule jsme hráli ten tančící. Kámo. Číčí. Jakože to jsem mohl dát, no. A kurňa. Sorry, že spamuju. Jo, v klidu. Já mám takovou taktiku. Mám ji ještě tady. Hezky.
moc HP. Já jsem měl asi, nevím. No, já tě prostě netrefím, já jsem úplně dement. Úplně mám na hovno. Ty vogo. Kurňa. Já jsem taky čup. 3, no. Do prdele. Já jsem čup. Hlavně do klidu. Ako som už povedala na začiatku, tak Ivanovi som chcela piarka. Kam? Jak mi může trefit? Však je... On bol nesamostatný, zakompensovaný muž. Já nemám cheaty, jo, sama. Však jo, kamo. To bys... Kupi! Kupaj! Kupaj! Ale jeho ostatné Oh shit. Schody? Jo. Kamo, co to je, vole? Seru. A dost. Co? Já mu dám... Ty vole. Kamo, Fortnite je prostě Fortnite, vole. Ale mě to sere. Hej. Kdo mu to dával za... Můžete mi vysvětlit. Demence. Můžete mi, kamo, 10-3, dělá si prdel. Livujem? Jo, pojďme livovat. A jdeme do... Reloady. Nechceš jít další battle royale? Ty reloady? Jako bez Sama. rankedu? Co? Jako bez rankedu? No? No, klidně. Já si potom zajdu na WC. Ok. Já jdu, jo? Jo. Brácho, hned přijdu lidi. Jsem tu lidičky. Napište mi do komentářů, co máte, jakože třeba PlayStation, Xbox, počítač, co máte. Já mám Xbox a přál bych si PS5 a kamarád má PlayStation 5, který dostal na Vánoce. PS5. Jsem tu hoši. Co? To si vyjdu větrak?
Počkej, já se vypnu. Lidi, jestli dáme aspoň top 10 nebo 20, tak musíte dát fakt jako like odběr. Doufám, že mě podpoříte, prosím. Jsem tu jakoby nový. Jsem natočil tohleto 3. video a jakoby chtěl bych na druhé video chtěl bych podpořit, prosím lidičky. Hej, opočkej ten. Kaj padama. Já bych padl na nějaké chill místo nad tam asi. To je chill, no. Spadnem třeba na tu benzínku. Pademe tam? Kaj, tu ok. Doufám, že se nám to podaří dát, aspoň vyhrát. Nebo aspoň dát, jestli prostě... Ale kámo, ale padají tu dost capku, kámo, na tu benzínku. No, teď se mi to laguje. Já Dobra. padám tady. Padáme tady teď. Já jdu hned pro zbraň. Víš co? Jedu na ně, já jdu hned na ně. Já jdu z ostra. 7, budu tam dostal hodně. Kurňa. Teď nějaký capek naproti mě. Sorry sama. Nevadí, pojď, v klidu. Jakože cápek A to mám ještě capka. To se nám nepodaří. Hodáš. Hezky? Mi klidně kup kartičku nebo co, prostě, jestli máš goldy. Ne, já jdu push, jak jsem viděl, tak byly boty. Jako nebyly docela, jo. A tak, můžeš to zkusit. Zkus první z dálky. Ale, jo, tu jsou. Dvě, čau. Jakože nahylované. Hezky? To jednoho bys měl dát. Jestli to nedáš tak, kámo. Umírám. A ten jeden cápek je tady. Já jsem ti říkal, tenhle mě zabil. Stavěj, bracho. Přebij si zbraň. Přebij si zbraň, Kuba. Ano. No ale buď v boxíku, on pro tebe půjde. A teď vyskoč. Ale ne tak. Čekám tu další. Jaká je, vole? John Wick, more. Hezky. Zara. Ber kartičku. Hezky. 3 kily. Mama. Máš. No a můžeš mi někde zvednout. Kuba. Jo, já si nám přebiju ten a půjdu tě zvednout tam. Ok. Hej, ten Tobik bude s náma točit? No. Klikni ho. Tak ho... Proč já? Nebo já kliknu, dobrá. Díky, Kuba. Hej, co budeme dneska pušovat? Já bych, jakože máme silver, tak dáme třeba elite, elite. Platinum 1, 2. Ok. Pardon. Takže přál bych si brokovku. Tak si, že ti dáme, já hnedka najdu. Jo, kámo, ty máš nějaké štěstí na ty brokovky hodně. Takže jako hodila by se mě. Tak chceš, že ti dám? No, můžeš. Tak počkej, jenom často otevřu. Aspoň trošku Dokonce madra. mám 2 broky.
No já už mám, dobré. Já mám takovou fialovou. Epickou. Jo. Na tu máš jedno. Kurňa jsem to. Kaj. Já si jenom tady popnu něco. Aha, ty máš to. Jako hodili bys mi goldy. Abych tě pak mohl když tak zvednout. Jo, tolik potřebuju. Nevím, kolik stojí. Ten... Ne! Ne! Ako je možno, že máte toľko peniazy na účte? Je pravda, že som tam Aspoň- ukladala nejaké peniaze no to je aj jedno. na novú účtu. Alebo lepšie povedané z nášho spoločného, však by som nemínala na seba. Všetko išlo do našej A trhačka mám. Počkej, nekikuj ho. Au, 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 au. Budu ho kikovat, ale nebudu se s ním srát. Někdo po mě střílel. Jo, Jo, jde tu čapek, jo? ne. Aha, tady. Tak ti Jsou tu vypadají. dva, jo? Jo, v čilu. Jo, spadni. Pojď tu. Potřebuješ helpa? Maká se mi to jak prase. novo založený účet na moje meno, lebo keby to on povedal oteckovi, tak je hneď všetko zatrhnuté a máme po prekvapení. Chcela som tú chatu kúpiť ako dar k 3. výročiu nášho sobáša. Nok. Dokončí ho. Zara, kamo, plus. Já to Já nedám, to sorry. seru do prdele. Pojď do lobby. Ready? Ok. Počkej, si zajdu jenom pro pít, jo? Jo. Jakože nic neříkám, ale docela to pokak. Hej, Ten se mi Tobík. líbí. Ty vole. Hej, pozveme tu Tobíka a zeptáme si, co chtěl. No tak Ne? pozví, no. Hej, ale mám málo procent, tak to počkej. Kámo, jestli tady dáme 5000 lajků, tak... Víte co, lidi, jestli tady bude na tomto videu 5000 lajků, tak my dva s Kubou si zahrajeme s nějakýma, co strašně prostě rageujou. My známe také dva cápky, co strašně moc rageujou a bouchají do stolu, takže si pak můžeme s těma zahrát. Jakože docela mluví prostě, no. Co jsi chtěl? Tomu tak asi to hrala. Tak to, ale my už točíme. Dobré, to by kámo, pěkný, to my točíme. Tak to nemůžeš sama, že? No nemůžeš, kámo, pěkný to. Já nevím. Můžeš to pípnout. Dík, čau. Kámo, on ví prostě, že točíme, vole, a on nás bude otravovat. A říkali jsme mu, že nebudeme s němu hrát. Jakože já tak, kámo. No dej třeba. Já se teda zajdu pro to pití. Jo, jdi. Počkejte na chvíli, prosím. Alebo ale v tom období som mal ohromný obmedzený prístup k peniazom, no. Mohol som vybrať len 20 eur denne, už to tak mi otec nastavil. Dostali plat. No,
zdá normálne, aby 30-ročnému človeku otec prikazoval, koľko si môže vybrať peniaze zo svojho vlastného účtu? Vám sa to dá normálne? No, poďme k tým konkrétnostiam. Pamätáte si, kto zariadil obývačku v vašom novom dome? To ju nielen zariadil, ale ktorý ju aj zaplatil? Áno, zaplatila ju vaša manželka, zaplatila ju z peňazí zo svojho vlastného účtu. Vtedy ona ešte nemala prístup na váš účet. Táto obývačka, mám to tu označené, stala 13 eur vážne. Je to taliansky dizajnerský nábytok, takže to nie je malá čiastka. Poďme ďalej. Vy máte auto ako podnikateľ, predpokladám, že máte? Nie, ja nemám, veľmi sa má taký minivan. A vy používate tento minivan na svoje účely? Áno, ale začal som ho používať asi len pred rokom, lebo dovtedy som nemal vodičák. Nemali ste vodičák. Podľa našich informácií ste vodičské oprávnenie nezískali preto, lebo vám to vaša mamička zakázala. Predpokladám, že sa asi bála o vás, že? Ale kto vám zaplatil? Kto vám vybavil vykonanie týchto vodičských skúšok a kto vám to zaplatí? Som tu. Jo. Chápa doma. Nevím. Ale potom môžete si to povedať? Ja padám tu. Ok, a potom tady. Počkej, no. Dovolte, aby som zhrnul zodpovedných faktov, ktoré ste vy potvrdili. Odporkyňa investovala tu celý čas pred uzavretím manželstva. Odporkyňa investovala do vášho spoločného domu nielen vaše peniaze, vaše spoločné, ale svoje vlastné peniaze. Používate jej auto, zaplatila vám vodičák, zachránila vám 30 000 eur. Nehľadne. Do prdele. Nabíratý tejto. Tady máš goldu. Radšej mi ja neodpovedať. Ďakujem, to je na nárok. 400. Ty máš mi, jo? Dve otázky. Ale ono to stojí 500. Ne. 400, ne? Už mám 500. No, tak můžeš mě zvednout. Jo. Capek. Měl by si dát ty hily. Viete čo, on bol malé vylechané teliatko. On keď Nic nebol neříkáme, budu si počkat, ale to je jedno. večer o 7 doma, tak bol prúser. On mal to svojho zdravie. Si to přeměň, tu modrou, tu zbraň, dej si to na první políčko. Aby se ti lépe, jakože to, kdybys chtěl. Pak spam, se zvrátím. A jeho jej správa, že mne nič nechce jesť, finančík je pripnutý len na A málo. přeměň si políčko s tím modrou zbraní a s tím bigem. Včera ste to povedali úplne presne. Tak jo. Že nemusíte tak Počkám, to nevidím. No dobré, to je jedno. Dej si to, jak chceš. No, ako myslíte, tá vaša matka ide? V tejto situácii To bolo musíš lepšie, dát, keby ja kámo. nechodila To dáš. stále a stále viac. Tak já jsem neměl zbraň, že? Super hlava, Jerkuša Ujna. Kaj? Dobrý deň. A sme to na konci ešte. Tam je zrovna na zvedej. Že mám známe od dnes prejednávalo. Kaj to letíš? Povedám to návrhy. Jak to stojí 300?
Musíš, kámo, ty vole, kámo. Tak za to nemůžeš, že jsi první vzdechl. A jak já si to mám přežít, když nemám zbraň, ty vole? Takže nevím, na co mám stavění, ale dobré. Běž od mě pryč, komuči. Jo. Nevím. Běž pryč prostě od mě. Hej, kámo, tvoje segra ti to musí posrat. Říkám, že jo. Nech posrala, vole, celé video. Vole, teďka to říkáte, to víš, že točím, vole, s někým. Buď ticho. Nech mě. Tak se ptám, kdo to točí. Nikdo. Sám? Ne. Jo, Tobík. sám, Tobík. sám. Tobík. To není to. Že to ani nevíš, že to u Tobíkovi padalok. Hej, že jsi Tobík. Jo, Že jsi Tobík. jsem to. Já No, nepočul hlas. To stává. Není. Tak jí řekni, že Takže- jsem to já. Tak ty šásta. Kámo, tak jí co? řekni, že jsem to já. Ona už to ví. Nejsem to býval Samuel, ale dobré. Upozorňoval jsem vás už 3krát za opakované využití. Kámo, já bych chtěl zlepšit na gang. Hej, vole, já se ani netrefím, kámo. Upozorňoval, že to vám může udělat znovu, ale vám může vykrát kde pojednávání probíhá bez vašich. Já se netrefím. Prdele, protože se vydola. Kaj padama. Poslední hru dáme lidi a končíme, abych to tak jakože řekl. Poslední hra a příští video bude asi taky s Kubou. Musíme spolu, tak pojď tady. Se na to přežijeme, jsou tu 1, 2, 3, 4, 5, 6 baráků. Zase se mi to seká. Vidíte lidi? Já to nesnáším prostě. Ty vole, to kolik tu padám, ale mi řekni. Dva razy už má zbraň. Kam se spadl na to nejhorší místo, když jsou fajty, vole. Máme první kill? Pušuj sapka! Seru to normálně to seru, takže čau lidi. Potkáme se u dalšího videa.